Tak ahoj, já vás vítám u mýho edukačního videa. Prosím vás, tohle video je určený pro úplný začátečníky, pro toho, kdo si stáhl Onshape a chce si v tom teďka něco vytvořit. Jo. Takže my začneme tím, že takhle. Zadání máme jasný, máma mi volala, že se jí ulomil háček v koupelně. Jo, plastový háček, který tam visí 10 let a teď se jí ulomil a potřebovala by novej. Jo, háček tam má nalepený nějakou oboustrankou a jdeme na to. V první řadě je potřeba si vždycky uvědomit, jak ten háček má vypadat, jo? Jakoby tvar toho objektu, který budeme kreslit. Jo? Tady to bude vlastně jednoduchý háček, představte si prostě kus pásoviny, která je jenom vohnutá nahoru pod nějakým úhlem. Jo? Pásovinka 2 cm a vohnutá na konci, aby to tvořilo jakoby háček. Takže my si dáme tady Create, Dokument, můžeme si ho tady přejmenovat, háček pro mámu třeba, háček pro mámu a dáme Create Public Document. Všechny dokumenty jsou veřejný, jo, je to Onshape zadarmo, takže všechno je to veřejný. Tak, otevře se nám tady ta modelovací trojrozměrná podložka a my začneme malovat jakoby ten háček z profilu. Jo? To znamená, že budeme malovat jeho obrys z profilu. A budeme ho malovat tady na tu přední stranu. Jako kdybychom měli na stole kus papíru, tužku a pravítko. Jo? Nic víc. A budeme to malovat sem na tu žlutou plochu. Jo? Jenom na tu žlutou. Tady je dobrý, tady ta kostička vpravo, kde si můžu kliknout a ono se to otočí přímo proti mně. Tak jak malovat? Tady je tlačítko Sketch, jo? Čili nějaký nový nákres. Dáme Sketch, otevře se nám tady Sketch 1, se to pojmenuje automaticky. A teď se mě ptá, tady v tom modrém rámečku se mě to ptá, kam já chci malovat. Já chci malovat na tuhle přední stranu, takže se na ní kliknu a už se mi tady zobrazí, kam budu malovat. Na tu front plane, na tu front tady. Front plane, čili tu přední stranu. Tak a jdeme rovnou malovat. Maluje se tady touhletou linkou, čili já si dám line, tak a budu malovat třeba tady na této ose, to je jedno kam, jo, maluju na této ose, kliknu a ten háček bude nějak třeba, já nevím, takhle, jo, kliknu. Teďka by to maluje dál, já nechci, dám escape, jo, uteču z toho, pic. Tak, mám základní tvar toho háčku jakoby z profilu, jo, ale je to opravdu jenom linečka, je to jenom linka na papíře. Teďka co já s tím budu dál, já chci nějaký rozměry, aby to mělo. Jo. Na to je tady tlačítko Dimension. Klik, tlačítko Dimension a já si můžu vytáhnout kóty, jo, tady ty linky a tady ty linky kóty. Kliknu na tu linku, tahám dolů, kliknu. Vidím, že má 86 mm, jo, já ji chci třeba 5,5 cm, jo, takže ten háček vysoký, takže 55 mm. Přepíšu Enter, zkrátí se mi. Tady tu linku, klik, tahám, jo, tahám, protože pořád mám zapnutý tohle tlačítko Dimension, jo. Takže tahám, klik a tohle chci mít třeba 2,5 cm, 25 mm, jo. Mám to. Nebo 22,5 mm, ukážu vám něco, jo. Dvojklik, 22,5, Enter. Ups, 22,5, Enter. Tak, teď se mě to označilo červeně, mám to červeně podtržený a píše mi to, že tady mám nějakou chybu v tom výrazu, jo. Chyba ve výrazu tady je jasná, protože desetinná čárka, to si pamatujte, se píše v
on shapeu tečkou, jo, takže musím psát 22.5, enter a mám to, 22.5, jo. Takže to by byly ty kóty. Teďka ty rozměry toho háčku. Teďka já chci tady, aby to nebylo takhle ostrý tady, ostrý úhel, ale chci tam udělat nějaký rádius, takhle hezky do kulata, aby to bylo rádius. Jak si ten rádius malovat? Pořád jsem v tom dimension, jo? Zmáčklý. Rádius se dělá tak, že já si označím tuhle linku, označím si tuhle linku a vytáhnu z toho, už se mi vytáhne jakoby ten úhel, jo? Takže ukážu. Mám dimensions zapnutý, klik, teď ona se mi tahá kóta, ale toho si nevšímejte, označím tuhle linku, žlutě, klik a už tahám úhly, jo? Můžu tenhle úhel, tenhle úhel, ale mě jde o tenhle úhel, klik a já jsem řekl, že ho chci, já nevím, dáme 55 stupňů třeba, jo, nebo můžeme přepsat dvojklikem 60, jo, 60 stupňů dáme, ať ten háček jakoby nějak vypadá, jo, takže to by byla hrubá jakoby skica, jak to udělat. Tak, a teďka jdeme na to kýžený zaoblení na ten rádius. Jo, tady, ať to nemám tady ostrý, to je prostě škaredý. Takže, na ten rádius, na to mám tady funkci filet. Hele, funkce filet to budete používat do nekonečna, jo? Pořád budete něco zakulacovat, hrany, protože to. Tady v této skice dám sketch filet, čili já si to zakulacení můžu namalovat tím rádiusem. Ještě jednou to předvedu, počkej, abych vám to řekl úplně polopaticky. Takže dám tady sketch filet a dám dvojitý klik na tu tečku, tady jo, na tu hranku. A rovnou se mi tam nějaký rádius, který já si ho samozřejmě můžu upravovat. Rovnou se mi tam nějaký jakoby dal, jo, ale já dám rádius třeba 4, jo, nebo 5 se mohl dát, ale rádius 4, ať ten háček vypadá tak nějak, jo, pěkně. Tak. To by bylo, dávám zelený tlačítko, teď už jsem spokojený jakoby s tím tvarem, s tím profilem toho háčku, tak to bude vypadat, když si ho položím a dám zelený tlačítko, jo. No, jenomže já mám jenom tu linku na tom papíře, že jo. A ten háček má taky nějakou vejšku tady, jo, toho materiálu, to chci mít třeba 4 mm. Jak to udělat? Otevřu si sketch dvojklikem a dám si ten přední pohled, ať to mám rovně. A já to dostanu, mohl bych to udělat ještě takhle, mohl bych vzít zase tu line a tady si začít malovat, jo, jakýsi zavoblení a takhle. A měl bych to teoreticky, jo, ale takhle to dělat nebudem, takhle se to nedělá, dám zpět. My si použijeme funkci offset. Funkce offset vytvoří kopii tohodle originálu, který mu kliknu, kopii originálu v určitý vzdálenosti, jo? V určitým směru, jaký chci. Takže funkce offset je toto, kliknu offset. Teď si vyberu, tohle chci odskočit a tuhle linku chci odskočit, jo? Rovnou se mi to tady udělalo nějakých 5 mm, já to můžu měnit, tady různě můžu to i dovnitř, jo? A tady by už se mi zase měnil jakoby ten rádius, jo? To nechci, já chci rádius 5 vevnitř, jo? Takže já to tady dám sílu materiálu 4,5 mm, 4,5, jo? Mám to. Dám zelený
A já už mám vlastně, teďka se mě to všechno ukládá tady pod tou Sketch 1, jo, je to všechno Sketch 1. A já už bych mohl teďka tenhle ten objekt vytahovat. A já vám ukážu teďka, proč ještě ne. Jo, vytahuje se do 3. rozměru, do tohoto 3. rozměru se vytahuje tlačítkem Extrude. Jo. To je extruze a tím budete vždycky ten nákres vytahovat do té 3. dimenze. Klik. A teďka se mě to ptá tady čtu, jo. Chci solid, čili ano, chci plný objekt, nechci tady plochu, jo, nebo povrch, nechci povrch, chci plný objekt, aby to byl, chci, aby byl jako novej a tady do tohohle modrého řádku musím mu vlastně navolit, co chci, jakou plochu chci, aby se mi do toho 3Dčka vytahovala. Jo. Ale já tady nemám, tady všude klikám, nejde to, jo, protože já tady nemám vlastně žádnou plochu. Já tady mám vlastně jenom 2 namalované linky vedle sebe. Jo? To není plocha uzavřená. Jo? Jako kdybych tam nalil vodu, ona mě tady vyteče. Tudy mě vyteče. Takže to zavírám. Co mám teda špatně? Jdu na Sketch 1 a musím to uzavřít. Musím to uzavřít teda tady, musím to uzavřít tady. Jednoduše vezmu linku, tady na tečku klik, na tečku klik, na tečku klik, na tečku klik. Tak, zeleným. A já mám už uzavřený, vidíte, ono se mě to vyšedilo celý, jo, ten povrch toho objektu se mi vyšedil, který já už můžu teďka vytahovat do toho 3Dčka, jo. Takže když dám extrude, chci solid, teda plný objekt novej a do modrýho, tady klik do modrýho a vyberu si tu plochu, takhle klik, která se mi už vytahuje do toho 3Dčka. Krásně. Tady šířka toho objektu, vytáhla se mi to 25 mm, jo, já si to tady můžu buď to šipkou, jo, dělat z toho takhle široký nebo takhle tenký, ale já vím, že chci 20 mm, 2 cm tlustý ten háček, jo. Dám zelený tlačítko, no, a háček je hotovej, jo. To je celý. Máma si tady může dát obou stranou pásku a nalepit si ho na ty kachličky. Takže takhle se vytvoří 3D objekt. Víme teďka, jak si ho okotovat, jak nastavit úhel případně, jak nastavit rádius a víme, jak ho extrudovat, čili vytáhnout ten objekt do toho 3D. Jo? Teď si to můžeme už stáhnout do STL, dát do nějakého sliceru a vytisknout. No, donést mám mě. Tak, někdo volá. Takže tím jsme ukončili dnešní lekci. Příště si ukážeme třeba, jak bychom tady vyvrtali otvůrky, kdybychom to chtěli šroubovat a ukážeme si, jak zavoblit tady ty hrany, ty růžky, všechno, aby to nebylo tak ostrý. Jo, aby to bylo prostě nějak ergonomicky a i designově prostě příjemný. Jo, tak zatím. Čau.